Posloucháte podcast kapely Ivan Snakey Trio. Kapela, hudba, rozhovory, technika hry, vybavení, historky. Bavíme se prostě o všem, co se týká hraní. A pokud vás něco zajímá, ptejte se. Vážení přátelé kvalitních hudebních poslechových pořadů, Ivan Snakey Trio je zpět, komplet. Zdar! Ahoj. Ahoj. Jako první, začal jsem tak z hurta schválně, protože jako první musíme říct žhavou novinku, kterou je to, že v neděli 11. března budeme předkapelovat klávesákovi Deep Purple Donu Airimu v brněnském klubu Metro. Už jsme takhle před ním hráli před 2 lety a bylo to super, takže si to teďka zopakujeme. Myslím si, že to bude taková z hlediska muzikantského podobně zajímavá situace, protože když předkapelujete před nějakou takovouhle hvězdou, tak vlastně si nemůžete moc vymýšlet žádný prostorový ani zvukový podmínky a před 2 lety jsme hráli v podstatě, myslím, poprvé nebo podruhé v životě, takže jsme hráli vlastně v řadě, že jsme neměli bicí za náma, jo. Ale že byli jako viděno z pozice diváka zleva doprava jsem byl já, Ondra, Dada na bicí, normálně takhle prostě jsme byli v lajně a zjistili jsme, že i tak se dá zahrát velmi dobrý set, takže očekávám, že to bude podobný. No a samozřejmě moc se těšíme, protože je to velká pecka a velká šance zahrát si zase pro před lidma, kteří chodí na tenhle typ hudby. Pro kytaristy bych rád připomněl, že stejně jako minule, tak i tentokrát s Donem Airim přijede Simon McBride, což je naprostej vrah na kytaru, který má i rozjetou svou vlastní kariéru, ale pravidelně jezdí i s různýma světovýma hvězdama a Don Airy je jednou z nich. Takže 11.3. Brno, klub Metro. Ještě něco, co bychom měli k tomuto říct? Předprodej běží třeba na Go Outu nebo klasicky v Indies. No, tak myslím si, že do té doby, než bude ten podcast další se, nebo ne, do té doby, než bude ten koncert, bude ještě jeden podcast stihnem, takže to vám ještě zopakujem. Ale hlavní téma dnešního podcastu je první koncert. A tohle téma, když nás napadlo, tak nás zároveň napadlo, jak je možný, že nás to dávno nenapadlo, protože to je takový téma jako dost vděčný z mnoha důvodů. Je to v podstatě, kromě toho, že je to takový vděčný zdroj různých historek, tak je to téma, který je, kdybych to měl uvést nějak romanticky, nebo nějak tak jako melancholicky, tak je to v podstatě takovej jako hrozně pro každou kapelu důležitý bod, no pro každý hudební projekt, protože v podstatě veškerý jako dlouhodobě připravovaný plány a program a nějaký představy se v jeden moment skutečně po obrovském chystání zhmotní. A to, jak ten koncert dopadne, má hrozný vliv potom na další existenci toho tělesa nebo minimálně náladu v něm do toho dalšího koncertu, protože v podstatě to první živý hraní společně je vždycky strašně prostě vypjatý a taky emočně bohatý. No, tak jsme si řekli, že dáme nějakou takovou sadu historik, protože já jsem zjistil, že když jsem se chystal na dneska, tak jsem zjistil, že prvních koncertů jsem zažil už hrozně moc. Protože dají se do toho počítat ty první koncerty vlastně nových sestav, že? Jo, takhle. Protože to je v podstatě. Ale i kdybychom nepočítali první sestavy, tak jich bylo dost. No schválně, Dado, kolik? Kolik jsem měl prvních koncertů? Jo. Ježiši Maria. Nemyslím svých jako kapelových. No, tak to minimálně 1, 2, 3, 4, 5. No vidíš. 5 kapelových. No. Ne, 6, pardon. Tak to máš víc než já. Ale ten jeden, to byl jeden koncert a to se nepočítá. To jsem navíc hrál jazz metličkama. No to by mě zajímalo. Kouřícím králíkovi. No. A to bylo loni na Vánoce. Než jsme odjížděli do Košic, tak jsem s Pájou, s bývalou saxofonistkou z kapely Vaklav, jsem hrál v takovým jazzovým gastro se skupení, víš? Že tam byly jako klávesy, zpěvačka, byl tam Boris, který hrál na klarinet a na
možná ještě na něco jiného a Pája na saxofon a já jsem hrál na bubny metličkama, no. Hrali jsme asi 69 písniček a já jsem z toho znal 3. No, někdy jsem začal písničku dvakrát rychleji nebo dvakrát pomalej, než měla být. To byl hodně zajímavý koncert, ale dostal jsem za to i peníze, to bylo docela dobrý. No tak vidíš, to je asi první koncert, za který někdo dostal peníze, jako. První koncert, za který někdo dostal peníze. No, já ještě tě přeruším, jo? No. Protože my se k tomu hlavnímu tématu jako dostaneme, ale ještě bych chtěl zmínit pár rychlých zajímavých věcí. V případě, že bychom vás samozřejmě následně začali nudit a nedoposlouchali byste se do toho bodu. To se už ale nestane. To se samozřejmě nestane. Kromě Dona Igriho, samozřejmě hrajeme i jinde. 9.3., což bude v pátek, hrajeme v Českých Budějovicích. Tam klubu. Bych chtěl žít každý. Tam bych chtěl hrát každý. Ano, no. Highway 61. No. Ale ještě předtím, dělám to úplně blbě, ale to se nájde dělat. Ještě předtím, a to v podstatě už velmi brzy, v pátek 23. února hrajeme v Brně na Staré pekárně s kapelou Kulturní úderka, která se v podstatě vrací na scénu přímo ze Sarajeva. Ano, ano, svým novým albem Sarajevská katarzia. Tak. Řekni nám víc. No, strávili jsme s klukama týden v Sarajevu společně s klávesákem Omerem Blentičem, což je solista Sarajevské filharmonie a takový zajímavý člověk, výborný muzikant, až bych řekl, že je geniální, a nese to sebou samozřejmě celou spoustu věcí přidružených. Bylo to tam hodně náročný v tom Sarajevu, hodně se pilo, a tak, ale hodně se nahrávalo ve studiu, ještě bych pozdravil tím Nedima Zlatara, což je sound engineer ze studia Old Mike Field, který vykouří 8 jointů denně přímo v té režii, takže mě pomohl se dostat do stavu blízkých zkouření marihuany, to jsem dlouho nezažil, tak děkuju Nedime a zdravím tě. Ty to určitě nebudeš poslouchat, takže a navíc neumí česky. No a takže jsme strávili prostě týden tam v takovém studiu v kopcích v Sarajevu a nahrávali jsme 8 nových písniček, které by měly asi nějak vyjít, to se ještě prostě uvidí. Krty. Co bude, no. Bylo to super, byl to super zážitek. Vyzkoušel jsem si tam věci, které jsem si do té doby nevyzkoušel, že jsem jako expert, protože to bylo takový divočejší. V podstatě ty písničky nebyly nějak extra připravený, jako Šepan tam přišel s nějakýma pár motivama a Bob něco měl. Ale tvořilo se to přímo až na místě. A tak jsem si vyzkoušel věci, jakože jsem si dal řetízek prostě na činel. Já jsem se lakak. Bládu. Nebo do hrničku. Bládu, do jiného hrničku jsem doplnil. Hrál jsem úplně strašně pomalu třeba. Jakože úplně nejpomalej v životě. No to myslíš potom po těch prdech, ne? No, to je možný taky, ne? Jo, jako bylo to zajímavé, bylo to takový hodně, chvílema jsem se úplně divil. Ten Nedim byl hodně zajímavý, ten sound engineer, vždycky, když mu cokoliv řekl, když se za něco zeptal, tak nejčastější odpověď byla vždycky yes, of course. Úplně na všechno prostě, jo. No takže, jako bylo takový divoký, no. Ještě se mně nikdy nestalo, že bych prostě seděl ve studiu, nahrával a měl na svým levým malým virblíku položený otevřený pivo Sarajevsko a vedle toho na parapetu daný popelník plný vajglu a kouřil jednu za druhou, jako jo, tak aspoň v tomhle to byl velmi, velmi zajímavý zážitek, takový prostě balkánský. Tak, ale každému bych doporučoval se do Sarajeva podívat, je to tam fakt krásný. Jo. Jako je to super. No takže 23.2. Brněnská stará Sarajevská pekárna. A určitě tam přijede právě i Omer Blentič, takže všem, kdo by chtěli slyšet superovýho klávesáka ze Sarajeva, tak doporučuji přijít. A kromě toho samozřejmě ještě úplně skvělá kapela Ivan Snakey Trio. Ty jsou dobrý, brej, no. Taky jsem slyšel, člověče. No. No. Dokonce jsem slyšel, že mají rozhovor v Muzikusu. No. To nesmíme zapomenout zmínit. V únorovým, dneska ještě únor, takže to je pořád relevantní. V únorovým Muzikusu, představte si, máme rozhovor. Takový velký rozhovor jsme snad ještě neměli.
To je velká pecka. Děkujeme Laďovi Ptáčkovi, který s náma rozhovor dělal. Ano, můžeme klidně zatleskat. Ale opatrně na ten mikrofon. Ano, pardon. Děkujeme. Dělal tam pořádný čáry. A tak pokud chcete se dozvědět různý detaily ze života, jak kapely, tak vůbec nějakého kytarového přístupu, protože to je hodně kytarově orientovaný rozhovor, tak skočte si do Trafiky pro muziku, protože online je jenom takový cancourek, taková ukázka. Nebo se pojďte na muzikus.cz. Ale ono jde koupit předplatný na internetu. No to jo. A to si můžeš přečíst celý na internetu? No, když máš předplatný, tak jo. No, musíš... Jo? Hmm. No tak si kupte předplatný na internetu. No. Že právě mě psal Bob Suderky, jak jsem se vrátil, tak mě psal, tyjo, super článek na muzikusu, ale moc tam z toho neřekl. Já říkám, no. Jo, tak. No, tak, nebo tak to jde, no. Tak já řeknu dneska něco. Tak jo, tak řekni, Dado, co tě zaujalo hudebního. Ježíš, to dědek říkal, že ho něco zaujalo, já... Počkej chvíli. To ještě musíš vymyslet, že? Ne, já mám nachystaný, ale já bych to rád řekl až po Ondrovi. Tak Ondry. Tak já nevím teďka, chystám tím nějaký... Jako na smeč nějakou tu? Ne, chystáš. Dobře, mě, když jsem tak přemýšlel, co mě zaujalo, tak mě zaujalo poslední album. Ono už je trošku starší, rok 2015. Pink Floyd. Tak, poslední album Briana Adamse, který se jmenuje Get Up. A jsou k tomu... Krab? Get Up. Get Up, já že krab. No, dobrý. Tak, jo, to mě zaujalo. Tak to je fajn. Můžeš, Dary. Aha, počkej, tak moment, tak jako, ne, co, čím je to super, nebo jak? Ne, mně se líbilo, že je to takový hodně dřevní, je to lehce až do nějakého rockabilly a takovým jako dobrým stylem, takovým vintage stylem, jsou k tomu tři hlavně černobílý klipy, je to udělaný fakt, mně se to líbí moc, je to hezky. Takový, je to asi nejrokovější, nebo v recenzích, co jsem četl, tak bylo, že to je, ne, že bych byl takový znalec Briana Adamse, ale bylo psáno, že je to nejrokovější jeho album a moc se mi líbí, jak ten žánr, který fakt jako směřuje, pořád je tam Brian Adams, ale jak to hodilo do toho rockabilly, tak to má takový dobrý sound a je to tak moderně dobře pojatý. A má furt stejný hlas, nebo se mění nějak? Já myslím, že jo, člověče. To mě zajímalo právě, že jak se ten jeho typ hlasu vyvíjí jako v čase, protože on má hodně specifický hlas a každý zpěvák zpívá jinak v těch různých dekádách toho života, tak se na to podívám určitě, to je super. No, to se mi líbilo. No já mám pár instagramových tipů, protože sleduju různý hráče jako online a teď jsem sledoval, nebo nějakou dobu se dívám na člověka, který se jmenuje Guichi Carelli, což je borec, který vlastně hraje jako, on hraje jako revival Stevie Ray Vaughana, bluesovýho kytaristy, ale není to taková jenom jako levná kopírka, hra je fakt zajímavá a je vidět, že se to nesnaží hnát jako za každou cenu notu za notou, že skutečně si na tom nějak našel svůj výraz, jako třeba Kenny Wayne Shepherd, který taky vycházel hodně se Steve Ravena, ale našel si v tom vlastní výraz, tak tohle je borec, který je tam někde v tom, jakože, že objíždí kluby tady s tímhle repertoárem, ale je tam vidět jako větší potenciál, takže jako mě to baví poslouchat, i když je to cover třeba. Jo. Takže to je jeden, píše se to Guichi Carelli, kdybyste chtěli slovo. Dává spoustu krátkých videí na Instagram, takže tam můžete mrknout. A potom ještě jeden člověk, který mě zaujal svýma improvizacemi na koncertech, je Scott McKeon. A to je člen kapely Rufus Black. To je londýnská kapela, která prostě hraje hodně oldschoolově, takový rock, soul materiál, něco jsou covery, něco je jejich. Mají na Bandcampu celou desku k poslechu,
Takže to doporučuju taky, ale ještě víc mě berou teda ty improvizace toho Scotta McKeona, který dokonce, já nevím, před pár měsíci měl nějaký fotky, že hrál s Kleptnem někde na jednom pódiu jako jam. A je to fakt brilantní improvizátor, hraje na Stratocastera, teď si pořídil z Custom Shopu nějakýho hodně uměle zestařenýho. A to je jako vynikající improvizátor. Takže Scott McKeon a Guichi Carelli doporučuju pro kytaristy, muzikanty, stratomily, bluesomily, dá se říct, no. Tak to jsou moje takové jako poslední vlaštovky. Nějaký další, co tady mám, přischovám zase na příště. Dado, tak co, vzpomněl jsi? No já mám, a může to být taková jako událost, co se bude dít, a je to spojený i s něčím. Může to být takový, co mě zaujalo? Protože v Praze, co jsem se teďka dozvěděl, protože se teďka stýkám na denní bázi s Michalem Jiráskem a Petrem Hortvíkem, čímž je zdravím, tak Petr mě oznámil, a to jsem vůbec nevěděl, že v dubnu budou v Praze Drum Days, to je takový festival v Jazz Doku, a bude tam v dubnu Omar Hakim s nějakou kapelou, bude tam Brian Blade, taky s nějakým projektem, nevím přesně, ale jde o tý bubeník, jakoby, jo. A bude tam Jojo Myers s kapelou Nerve, což je takový to brutální elektro, ale třeba Jojo Mayer, a konkrétně ten Jojo stojí snad 450 korun ta stupenka, že to je jako nejlevnější, tam jinak to je většinou kolem 1000 korun. Ale vidět Jojo Mayera jako v Praze za 450 korun, asi to tam bude napráskaný, takže tam bude těžký se dostat, ale určitě by to stálo za to. A bude tam mimo jiné ještě právě Mark Giuliana, což je takový americký bubeník z New Yorku, ke kterému se váže ta další věc, že jsem si pořídil od něho není to úplně nový, to já nevím, jestli to je třeba tak rok starý možná, učebnice. Nová kniha, která se jmenuje Exploring Your Creativity on the Drum Set. A tu bych každému bubeníkovi doporučil, protože tam je k tomu ještě celá spousta videí, jakoby, nahraná k těm cvičením, který tam dává. A je to opravdu, je tam strašná spousta kreativních cvičení, toho, jak přistupovat k tomu cvičení kreativně. A jsou to věci, které jsem do teďka, je to hlavně jakoby hrozně jednoduchý, je to založený na tom, že je to velmi jednoduchý, ale jakoby jde to do morku kosti toho, že z té jednoduchosti jsi schopnej uplést jako opravdu bič ohromnej. Ale to je jako ten na další dlouhý povídání, ale tak to bych jako doporučil, tady tohle jeho nová učebnice je skvělá. No, tady na tomhle místě bych určitě poznamenal, že v jednom z nejbližších dílů určitě, nebo jeden z nejbližších dílů našeho podcastu bude věnovaný určitě bicím. Hurá. Takže bubeníci určitě nepřijdou zkrátka, pokud je zajímají tady tyhle ty věci. A ty jsi říkal, ten festival se jmenuje jak? Drum Days. Takže to bude asi drumdays.cz nebo něco takového? Ne, to je přímo, když se podíváte na stránky Jazz Doku, tak tam to přímo je v tom programu. To jako možná není ani festival, ale je to tam pod nějakým, jak když byl třeba v Alterně Jazz Zone, tak myslím, že něco takového, prostě, že tam mají takovou sekci. Mm-hmm. A je to myslím někdy kolem 24. dubna. Možná, že je to rozložený v těch měsících, já nevím přesně, jak to je. Jasný. No tak jo. Tak pojďme na hlavní téma. Ondrův sedmý koncert. Můj sedmý koncert. Sedmý je vždycky nejlepší. Přesně tak. No proč říkáme sedmý koncert? Protože když jsme se bavili tady předtím, tak jsme zjistili, že máme každý, nebo my s Ondrou dva, každý máme jinou paměť. Jinou vzpomínku na náš společný první koncert. A Ondra si pamatoval ten... Anime, kdy jsme ten, hráli. Ten s kapelou Anime, kdy jsme hráli my jsme měli kapelu Zastavárna Blues Band, hráli jsme s kapelou Anime v Yacht klubu v roce... Ajaj. Já to vím přesně. Asi 1999. Přesně asi 1999. No, si myslím. 1999 a... Jo. Leda, že by to bylo 2000. Někdy na tom přelomu, tam to byla zima, takže to muselo být prostě, no tam někdy, no. Ale myslím si, že to byl náš třetí koncert. Aha. A který byl ten první? To je... První koncert kapely Zastavárna Blues Band a historicky první koncert můj s Ondrou. Byl v roce 99, což za chvíli už tím pádem bude 20 let. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné, že?
Byl v brněnském klubu Brooklyn. No ten klub ještě existuje, ne? Ten na Baštách tam. No. A to je takový metalovej. No. No, je ty hráli metal ze zastávárnou? Ne, ale měli jsme tam první koncert a řeknu proč. Protože já jsem tam tehdy měl koncert s kapelou PIV, která se předtím jmenovala VIP, ale to je jiný příběh. Tam jsme měli koncert a potřebovali jsme k sobě druhou kapelu a já jsem tehdy už začínal hrát se zastávárnou, která tehdy neměla jméno Zastavárna Buzben. My jsme v té době se chtěli jmenovat Electric Blue. Electric Blue. Jo. Protože jsme hráli elektrické blues, ale pak jsme zjistili, že to je erotický pofiderní pořad na TV Nova. Electric Blue. Ano. Nekecej. Mm-hmm. Takže jsme se rozhodli radši pro zastávárnu Bluesman, což je mnohem lepší. Každopádně... To je dobrý nápad, název. No. To taky k tomu mám historku. A to jsme hrne do hlavy hrozně moc myšlené. Každopádně tady ten první koncert zastavárny proběhl v Brooklynu. A já si pamatuju, že tehdy to byl neuvěřitelný zážitek z několika důvodů. Jeden byl ten, že my jsme jako to odehráli z PIV, tak jako to, a tak lidi reagovali tak jako dobrý nebo to. Jako v pohodě, no. Jakože neznámá kapela. A pak jsme zahráli se zastavárnou a ty reakce byly daleko jako bouřlivější, což bylo poprvé, co jsem to zažil. Mm-hmm. Že to byla, jako ta hudba samozřejmě byla taková jako klasičtější, že jo? Byl to klasický blues, prostě jako nářez, jako. A teď prostě si pamatuju, že jsme dohráli první song a ty lidi začali úplně jako pískat a prostě jako strašně pozitivní jako ovace. Jsi říkal, ty vole, to je neuvěřitelný. No, a druhá vzpomínka byla taková, že kluci se na poslední zkoušce před tím koncertem domluvili, že přece jsme blues band, tak přece musíme hrát v obleku. Že musíme hrát ve slušných hadrech, aby to byla jako stylovka. A já jsem řekl, tak to je v žádném případě. A dopadlo, protože prostě jsem si říkal, tak jako Stevie Ray Vaughan jako přece nehraje v obleku, jako přece nebude na v obleku. A dopadlo to tak, že jsme přijeli do Brooklynu a všichni borci měli, každý sice jiný, ale oblek. A já jsem vystoupil, a teď pozor, jo. Já jsem vystoupil ve svetru, který je velmi podobný tomu, který mám teďka na sobě. Protože tam byla strašná kosa. V tom Brooklynu byla hrozná zima. Byl listopad. Tam jako nešlo bejt, prostě to prostě se nedalo hrát jako... kytaristi prostě to znají. Tak jsem hrál ve svetru, no. Takže si představte borca, který má na sobě huňatej, šedej svetr a hraje v kapele, ve které zbytek má prostě jako naželený puky na gatích staneční. Možná tleskali proto ty lidi. A prostě byla to velmi nesourodá jako situace, ale ten koncert byl fakt dobrý, jako to si pamatuju, že ten se povedl, no, na to vzpomínám hrozně rád. No, tak to je škoda, že už si to nepamatuju. To je teda velká škoda. Žádnou fotku z toho nemáte? Ne, já myslím, ne, takže ještě nebyli poťáky. Já jsem viděl nějakou... No, tak tohle byl jako první koncert zastavárna bluesbandu v Brně, no vlastně vůbec tím pádem, no. Byl v Brně. No. A já bych jenom ještě šel v čase trochu jako zpátky, bych si vzpomněl na úplně svůj první koncert. A ten byl o rok dřív asi, to bylo jak 98, to bylo s tou kapelou PIV. A to byl koncert v klubu Leitnerka. Ajaj. A klub Leitnerova je dodnes, ale tehdy to pro mě bylo ještě jako palčivější, protože prostě jsem jiný kluby v podstatě neznal. Specifický v tom, že tam ty lidi prostě sedí. Nevím, jestli už neodstranili náhodou dneska v roce 2018 ty takový kinosedačky. Ty jsi tam byl. Ale tam jsou kinosedačky a člověk prostě si stoupne a teď to pódium docela vysoký na to, že lidi sedí pod ním. A já jsem prostě nikdy předtím naživo nehrál. A hrál jsem v kapele, která hrála takový, jako měla dost nevyjasněnou jako filozofii toho, co se bude hrát, ale dělali jsme vlastní songy, byl takový pop rock. Mm-hmm.
A já jsem tam jako, oni měli vymyšlený písničky, já jsem jim tam vymyslel tu kytaru, jako hráli jsme. Neměl jsem svůj aparát, měl jsem půjčenou kytaru. Hrál jsem na aparát Tesla, který si myslím nebyl ani kytarovej. Ale to já jsem nevěděl tehdy, protože prostě jsme na zkušebně tam přesto hráli. Měl jsem multi-effect Zoom 1010 a vůbec, jak si mi nedocházela ta nutnost mít vlastně všechny ty věci pod dohledem, což se projevilo tak, že jsme tam přijeli bez reproboxu kytarovýho, jo. Takže tak jsme ještě pak jeli zpátky. To se může stát. No to se to může stát i nezkušenější chlapa. To člověk někdy jede do Karlových Varů na koncert a no, jistí, že nemá reprobox, že? To se, tak jasně, no. No každopádně, tak jsme pro něj dojeli a všechno dopadlo dobře, ale jako ten pocit prvotní, ale právě to, o čem jsem mluvil na začátku, že to strašně ovlivní to vnímání jakoby toho vůbec té hudby a té kapely. Hmm. Já jsem z toho měl strašně dobrý pocit, že jsem neznal jiný kluby, ale zpětně viděno, to jako bylo fakt jako taková těžká situace, protože prostě tam všichni sedí, jako moc netleskají, moc je to jako na všechny je vidět hrozně, prostě sedí tam mají lahváč. No lahváč, no, to jo, je taková typická, že? Hmm. Záležitost na Leitnerce. Teď tam člověk prostě se snaží nějak zaujmout a sám na sebe má nějakou představu o tom, jaký to bude. Tak jako ten koncert se docela povedl, hráli jsme tehdy asi 30 minut a povedlo se nám to jako zahrát, ale jako ta komplexnost toho úkolu, že vlastně musím to dobře zahrát, zároveň jako tam nechci stát jenom jako tágo, jako že tam prostě stojím v rohu, což se mě samozřejmě povedlo, to je druhá jako věc, a potom jako to si to chci nějak užít a chci nějaký zvuk, ale vlastně vůbec nevím, jak se ho mám nastavit, tak to všechno se tam jako sešlo samozřejmě. A jako na to, co se všechno muselo povést, to dopadlo jako dobře, no, ale bylo to velmi, velmi taky specifický, no. Hmm. Tak co ty, Daro? No, můj první koncert jsem zažil s kapelou Preda Band, kterou jsem založil se svým kamarádem Ondrou Daňkem. No, vlastně, to už jsem ale říkal, že jo, Preda Band, prostě to jasně, to je známá kapela téměř. Jasně. Náš první koncert byl v Sokolovně na ve starém Liskovci na Rybnické. Tam je hospoda Okruh. A je tam prostě taková stará Sokolovna. A Ondra tam byl jako ten stárek, nebo ne stárek, ale ten, co tančí na hodech. Tak jako tam někoho znal v té Sokolovně a byla možnost, prostě on tam bydl v tom Liskovci, že byla možnost se tam nějak domluvit. Tak to domluvil. Samozřejmě se tam pozvali všechny z Gimplu, ze třídy a myslím, že i maminky tam byly a kamarádi z Jánošičku. Byli tam prostě hlavně kamarádi. No a ta kapela jako prostě tak nebyla úplně nejlepší, že jo. My jsme třeba neměli zpěváka, my jsme vůbec jako nespívali, jenom jednu písničku jsem zaspíval já, nějaký Beatlesáky na mikrofon, který jsem si přilepil izolepou na nějaký Stojan železnej. Samozřejmě nesmělo chybět výměna, protože ze Srnem jsme dlouhou dobu předtím cvičili spolu jenom sami my dva, no, takže samozřejmě jsme udělali klasickou kytarovou a bubenickou výměnu, kdy bubeník jde ke kytaře a kytarista za bubny, aby ukázal, že taky umí hrát na bubny. Ovšem, kytarista uměl mnohem líp hrát na bubny, než bubeník na kytaru a v tom byl jaksi problém. Ale pamatuju si to doteď, protože jsem tenkrát hrál takový to je nějaká ta ruská písnička, taková Kaťuša, nebo jak se jmenuje, ne? Ne, Kalin, takový ta. A to jsem jako měl opakovat na ty jedné struně, jsem to tak tahal, že jo? Ale jak jsem měl trému, tak já jsem netrefil jako nic z toho, takže to stálo úplně vlastně za ono. No, ale tak, že jo, i tomu tenkrát ty děcka byly schopný zatleskat, protože prostě si asi říkali, ježiš chudáci, tak se snaží, no, trochu. Nesmělo chybět taky podání takový, náš další kytarista Jiří Gottwald, spolužák, ten zase jako hrál dřív na Španělku, on chodil jako na klasiku, takže měl nacvičený brutálně etýdy, ale chyběla mu jedna vlastnost, kterou má hodně lidí, ale on ji neměl, a to je rytmus, ale absolutně. My jsme mu říkali antirytmus nějak jako.
To jako bylo neuvěřitelné, to se málo lidí zažilo vlastně ještě jednou o tom, což byl jeho bratranec Zdeněk, který hrál na klavír, ale výborně, v kostelech a opusy velký hrál na varhany, ale neměl rytmus. V tom kostele to nevadilo, protože na ty varhany rytmus téměř nepotřebuješ, tam to jako solíš a něco uděláš. No ale bohužel, když máš zahrát písničku od kapely Liquido, kde je potřeba to zahrát s bubnama, tak tam byly hodně problémy. No ale tím jsem chtěl říct, že ten Jirka Gottwald, který teda samozřejmě musel předvést i svou etídu, takže zahrál etídu. Petr Škarek, který nám dělal tenkrát zvukaře, vyrobil svoje vlastní bedny na koncert, který hráli výborně. Vyrobili jsme dokonce vlastní mlhu. Vařili jsme ji na dvoukoláku, jakoby v backstage, akorát jsme si ji všechno my jsme to vařili v hrnci, to bylo nějaká speciální mlha, že nalil něco, nějakou směs do hrnce a normálně, jak to vařil na tom dvoukoláku, tak z toho šla mlha. Ale my jsme většinu té mlhy vyvařili ještě, než ten koncert úplně začal. Takže mlha byla v řití hnedka na začátku. Ale jako na ten koncert, máme z toho, samozřejmě jsme hráli v oblecích, protože jsme milovali Beatlesáky, že my jsme jako chtěli být, hráli jsme hodně věcí od Beatles a od Red Hot Chili Peppers. Takže ten koncert byl vynikající, no. Jako nezapomenu na něj nikdy, mám z něho i nějaký fotky, teď když se na ty fotky dívám, tak je to jako hustý, no. Bylo to vlastně na Gimplu ve třeťáku, nebo ve čtvrťáku, prostě bylo mě tak 19, no. 19, 18, 19. Krásný to bylo. No to s těma fotkama, já si vzpomínám právě, když jsme se bavili o tom koncertě s Anime v tom jachtu, tak tam už foťáky byly teda. A nějaký fotky máme, no. Máme. V konce jednu jsem dal... Tu s těma riflama ty zdával nějakou brutální fotku. Jednu jsem dal z příležitosti našeho společného koncertu s Anime před 2 lety v listopadu. V Ilevnu, tak jsem si tak na to tak zavzpomínal, tak jsem to sdílel, najdete to určitě na Facebooku, je to fotka, kde mám, tehdy mi to nepřišlo, ale... To hodně věcí nepřijde takhle zpětně. taky... No zpětně mi právě přišlo, že ty gatě... No to... ne, jasně, jakože... Jako, já jsem si myslel, že mám jako uplý gatě. Tak na tu fotku se pak podívejte, protože jestli tohle jsou úplý gatě, tak to by se dnešní... No ne, to byly úplý gatě jako na trhu, který byly, že jo? Jako byly to mrkváče jako prase, jo? Ale to kdybys viděl tehdejší mrkváče, tak to bys jako... Jako tohle byly nemrkváče, jo? Z dnešního pohledu jsou to ultra super mrkváče. Že jestli chcete mrkváče, dejte si těhle. A měl jsem klobouk. A neměl jsi zelený, vole, nějaký triko? Nějaký... Ne, měl jsem barevnou košili. Jo, tak zelenou, ale zelenou černou fanelku. Ne, zelenou. A proč zelená... já tam tu zelenou? Nevím. To byla košile, jsem dostal k narozeninám. A pak jsem ji nasil docela hrdě. Že prostě byla taková barevná, to se normálně nevidělo. A koupil jsem si klobouk, asi za 750 korun. Chtěl jsem si koupit úplně jakoby, především teda větší. Ale oni neměli větší, jak se koupili tenhle tehdy v Tesku, no, tak pokud se vám podaří dohledat tu fotku, tak tohle je ta příhoda zatím. Nosil jsem to statečně asi 3 měsíce na koncerty a dokonce jsem v tomhle outfitu na ty koncerty jako i jezdil třeba. A to bylo z Anystrip. To bylo zastavárno. Zastavárno. No. No. To je krutý teda. No, Anystrip vznikly ze zastavárny, to znamená, jako první koncert Anystrip se nedá úplně jako říct. A každopádně název Anystrip souvisí s naším prvním koncertem v zahraničí. Vlastně. No, jsme hráli ve Vídni v roce 2001 v klubu Anystrip C, ještě jako zastavárna. A protože nás tam na plakát napsali jako zazdadárna, protože já jsem speloval název do telefonu. Když jsem to domlouval, mailem... Němcům, Rakušákům. No, mailem jsme... Německy. Anglicky jsme to bylo, já jsem domlouval koncerty, takže jsem si našel... To byl nějaký jako... Jaká kniha kontaktů
jsem já? Zlatý stránky. To bylo Planet TT, to je pořád ještě, to je pořád, si myslím, nějaká organizace nebo klub někde ve Vídni nebo kousek za Vídni. A oni vydávali takovou knihu, tak to vím, že jsem si objednával. Nechal si to poslat a pak jsme z toho vybírali. Ale to znamená, jsme obtelefonovávali normálně do klubu anglicky, jestli jsme se nemohli zahrát. Neuvěřitelná představa dneska, jo. A tak to jsme domluvili, no. Ten koncert byl dobrý, bylo to takový zvláštní, protože bylo asi jako 3 dny po 11. září. Aha. Takže všichni byli takový jako přešlí. A prostě byla taková zvláštní jako atmosféra, v tom klubu bylo pár lidí, ale takže jsme si jako rozdělili jsme to na 2 půlky, v té první jsme většinu lidí vyhnali, protože tam přišli jenom na pivo, a v té druhé jsme prostě tak jamovali jenom, pak ještě s někým tam přišel někdo, tak jsme hráli s precizníma lidma a říkali jsme si, no tak dobrý, ale zastavárna už se jmenovat nemůžem, protože prostě si nás budou psát jako v zahraničí, jako za zdadarna, tak jako se daleko nedostaneme, tak jsme v podstatě z toho názvu Annie's Triple C vygenerovali Annie's Trip. Ale pak jsme hráli ještě jako 3 roky nebo 2 roky jako Annie's Trip v obdobné sestavě, až pak odešel zpívák Radek Malý a přišel Robert Pokorný alias Mojoker alias Crazy de Joker. A vznikla Annie's Trip vlastně tak, jak ji známe. A ten první koncert proběhl právě na Staré pekárně. První koncert Annie's Trip? První koncert Annie's Trip s Robertem, respektive tam si Radek s Robertem měnili jako žezlo. Takže to bylo, dokonce na ten koncert vyšly recenze. Takový jakože, a Annie's Trip mění a vystřídal, jako bylo to fakt jako zajímavý. A to si pamatuju hodně, no. Byl velmi emotivní. Ano, si taky pamatuju. Jo? Jo. Tak to je dobrý. No. To má ještě první koncert Tria taky. No, první koncert Tria, ten byl samozřejmě taky strašně zvláštní. Jo, ten byl. Protože my jsme tehdy chystali ten materiál jako ani nemoc dlouho, jako pár měsíců jenom. 3 třeba. A přišla pozvánka, že musíme zahrát v Rosicích na koncertě kapely Model Bazar, která tehdy v roce 2010 v dubnu, že tehdy představovali jako koncept, kdy oni dřív hráli v sestavě 2 akustické kytary a cello. A tady na tomhle koncertě představovali celou kapelu, že měli bicí, basu, prostě celý jako ansámbl, větší jako jiný aranže, a že to byla dobrá příležitost, aby jsme si tam zahráli ty věci, co jsme chystali. Já jsem tady poprvé zpíval jako před lidma a tak. A velmi jsem si právě vzpomněl na tu Leitnerku, protože jsme samozřejmě ten první koncert měli v rosickém kině. Jo. Takže tam samozřejmě všichni seděli. A na to, že to hlediště bylo plný, to teda byla fakt těžká práce zase, protože prostě se to hrála, zatleskali konec a znovu. A takhle prostě to jelo. A to jeviště bylo plný z jediného důvodu, že se... Jsíš hlediště? Hlediště, no pod, no. I jeviště. Hlediště bylo plný z toho důvodu, že, to, že se z toho vyklubala svatba. Že nakonec, po koncertě Model Bazar, se vlastně hlavní akteři Model Bazar, Radek se Soňou, vzali na tom pódiu. Proto tam měli nazvaný vlastně komplety rodiny a bylo to velmi složitá jako organizace. Někomu se tam nechtělo jít, co by dělal na koncertě v kině. Takže nakonec se povedlo jako politicky takhle dát dohromady, včetně vlastně nás, protože jsme tam hráli. Ale vy jste to do poslední chvíle nevěděli. Nikdo to nevěděl, kromě oddávajícího a asi a Ondry. Ty jsi to věděl. A, no, svědku, já no. Jsem byl svědek. Ty jsi to věděl, to muselo být hrozně těžký to udržet, ne? No, ježišmarja. Ještě když jsi, ty jsi taková slepičí prdel. No, ne, já si dělám srandu, ne. Dědek umí udržet tajemství, to je jasný. No, tak to bylo, a myslím, Nikitry, jo. Bylo krutý, tam jsem, no to bylo strašný potom. Protože... Počkej, nebylo to tam, jak jsi mě to tenkrát, my jsme tam pak hráli totiž spolu ještě jednou a ty jsi mě v backstage ukazoval takovou tu příhodu. No, já jsem tehdy moc nejedl a pak jsem hodně pil, no protože to byla svatba najednou, tak to bylo takový emotivní celý a pak jsem skončil v rosickém... kulturním domě Krystal. Byl kulturní dům. A tam byla nějaká hlava prasete.
No počkej, to... Ale to byla na tom našem koncertu, to na tom našem, ale to nebyl kulturní dům, to byl penzion. No, penzion. Penzion Krystal, tak tam se tam mě museli odnést, no. Byla dobrá svatba, to byl první koncert. Pak jsem se týden učil znovu řídit auto. Ale první koncert v Brně, Tria, byl na ulici Křenová v klubu Mandragora. Cože? Mhm. A to bylo ve složení s Dubšou a Sondrem, nebo? Mhm. To bylo ještě úplně první jako složení a tam... A to bylo po té svatbě, až? Bylo týden po té svatbě. A jak jste se dostali do Mandragory? No... Já... Jo, tam... To je zase strašně taková bizarní... Jako sled okolností. Tam hrála kapela... Již název si nespomenu, ale byla alternativní. Jako byla hodně prostě alternativní. A já, protože my jsme hledali co nejvíc příležitosti, kdyby jsme mohli zahrát a jako rozehrát se a já rozespívat a prostě, aby jsme to vyzkoušeli, tak jsme řekli, proč bychom to neudělali v Mandragoře, no. Takže to by vypadalo tak, že tam zvukař počítal s tím, že přijedou velké hvězdy, tak si vzal oba mikrofony, co měl. A pak si skočil ještě pro třetí, když jsme mu řekli, že chceme nazvučit tu kytaru. A byl to dobrý koncert. Jo? Jako, co pěkný, no. Jsem nepil tehdy už. Týden. No. No, já jsem měl taky první koncert s Triem vlastně. No, to vím přesně. To si já si taky pamatuju, to bylo přesně v Koutovicích. Přesně tak. To bylo v Koutovicích na festivalu letní, bylo tam teplo jako hrom. A potil jsem se jako prase. To byl Kohout a Sault. Ano. Ano. Kohout a Sault. To bylo hustý. To jsem byl hodně nervózní, ale dopadlo to myslím docela dobře, jako na to, že to byl první koncert, ale mám dojem, že normálně v zápětí snad nebylo, jestli to nebylo ten druhý den, jsme hráli ještě na Festu v Opatovicích. Jo. A to byl můj druhý koncert a tam jsem prorazil virbl. Hnedka na druhém koncertě, že? Mm-hmm. A to bylo to teda, to jsem byl dost nešťastný, protože v té době jsem ještě si nevozil náhradní blánu, kterou si od té doby vozím. Takže jsem tam vlastně, my jsme neměli dohráno, že? Já jsem to prdl prostě. No to jsi dohrál v Funny Money. Funny Money. A na YouTube je video z té akce a ten bubínek, na který tam hraješ, není tvůj. Jo, no, protože ten bubínek je bubeníka z kapely La Mancha. Je to možný. Lapačanka, kde hrál tenkrát ten basista Tom, který hraje v You Can Too. Jo. Ano. Tam vlastně zpíval Uhlák, že jo, uh-huh. Z B8. A na bubny tam hrál... Já si nespomenu, jak on se jmenuje, ale byl moc hodnej, protože já jsem tam běhal úplně... Kurci, nemáte tady někdo virbl na počení? Což jako je takový, že si říkáš, no jasně, tady mám pro tebe jeden. Takže to bylo tak... Ale on mě opak půjčil, jako hnedka prostě mi ho hodil do ruk a já jsem jenom vyměnil virbl a dohrál jsem vlastně celý koncert. Takže bych mu tímhle ještě jednou chtěl poděkovat. No. To bylo krutý. Tak jako. To bylo hrozný. Ten, ale to byl dobrý festák, jako tam byl dobrý koncert tam, ten konkrétní, protože jsme tam hráli dvakrát. Ale jednou bez mě. No jednou to bylo rok předtím, myslím. Tam se mi stala situace právě jako, když člověk jako začne zpívat takhle, tak se mu jako to chvíli trvá, než třeba získá jako nějakou jistotu, jo, a já jsem tam jako, já jsem si říkal jako docela dobrý prostě, jako že jsem z toho dobrý pocit a tak pak jsem šel, hrála další kapela, dokonce jsem si myslel, že to možná byla Úderka. To je dost možný, ale to tam totiž ten rok předtím hráli, tyjo, s Hrbem. Jo. Já jsem tam nebyl, já jsem byl na Erasmu, tyjo. A já jsem šel jako na té louce, kde stali ty lidi a proti mi šel takový chlapeček a říkal, moc hezky jste to zaspíval. A šel zase dál. A já jsem mu říkal, jako, že děkuju a to. A pak
pak jsem si poslechl záznam toho koncertu, který byl natočený na nějakou Ondrovou kameru nebo na něco takového. A jako můžu vám říct, že jako jako falešněji zaspívaný koncert jsem dlouho neslyšel. Jako... Jo, počítám, jste hráli s Ondrou no, a s Dubšou ještě. Mm-hmm. Aha. To jako můžu říct, že to byl ten první rok a to bylo fakt jako drsný. A já jsem si fakt vzpomněl na to, co mi řekl ten chlapeček, když jsem si to doma pouštěl a jsem říkal, aha, je takhle jako. To bylo strašný. Ach jo, no, tak... A pak jsem měl ještě první koncert s Ondrou. No. A to bylo kde? To si nespomenu. Nebyla to Melotka? Nebyla to nějaká Melotka? No jasně, že jo. To byla Melotka, že? Hmm. 2013 na Melotce... Jsme hráli sami? Já si myslím, že to bylo jako něco jako Hrnem Brnem, nebo něco takovýho. Ale můžu se mýlit, nevím. Ale to bylo super, jako. Ondra s náma měl kolik? 2 zkoušky, 3 zkoušky? No málo. Hmm. Málo, no. Dobrý. Dokonce jasný, to máme že to bylo Hrnem Brnem. Jo? Jo, to muselo být Hrnem Brnem. To máme nahraný. No, jo, dokonce do stop si myslím. Hmm. To máme nahraný. Tam byly nějaký chyby asi, viď? Nějaký se tam našli. A tak to je to živě, že jo. 2013, no tak... To už je dávno. To už je let. No a potom, když jsou tady jako tady ty jako první koncerty konkrétních kapel, to je jakoby jedna věc. A potom jsou koncerty první takových různých projektů, který jsou jako daný dohromady za nějakým jedním účelem. Něco podobného, jak říkal s tím jazzem na začátku. Jo. Že prostě někdo má nějaký nápad, nějakou vizi a jako jednou se odehraje koncert. A to je přesně ten podobný moment, kdy vlastně ty lidi třeba se vůbec neznají nebo nehráli spolu moc nebo tak. A je to taková situace, kdy vlastně tam vznikne právě tady takový jako společná atmosféra toho, že se to jako musí povést a pak se to jako... A mně se to stalo několikrát právě, když jsme dělali jam band, což pokud nejste úplně brněští pamětníci, tak to byla kapela, která byla složená z různých muzikantů, různých brněnských kapel a ty koncerty se dělaly tak jednou za rok, většinou na Silvestra. Takhle těch Silvestrů se udělalo za sebou asi, takhle kapelových asi 6, kdy vlastně se sešli takhle muzikanti, kteří spolu normálně nehrajou a hrajou covery, který by normálně spolu prostě neměli šanci hrát. A tam vlastně po každé ta sestava byla trochu jiná a vždycky tam byla ta mezera toho roku, to znamená, že to bylo vlastně znovu celý jako nový. A my jsme byli čím dál náročnější, že každý rok jsme přidali další songy a další lidi a další songy a další lidi a složitější songy a jiný lidi a prostě se tak jako různě točilo, takže to vždycky bylo hrozně napínavé. Ještě s tím Silvestrem tam se muselo potkat hrozně moc věcí, jako musel se vymyslet playlist, aby to navazovalo, ale zároveň, aby jsme tam měli dost aparátů, aby se to dalo udělat. A museli jsme se potom trefit nějak do půlnoci s nějakým odpočtem prostě. Takže ve výsledku potom jsme třeba hráli nějakých, třeba rekord si myslím, že byl snad nějakých 25 songů v sestavě, kdy se co píseň, nebo minimálně co dvě, se měnila jako minimálně jeden člověk v té kapele. To znamená, že se měnilo hrozně moc věcí. A to bylo fakt napínavý, ale bylo to super. A vždycky to bylo takový, jako ještě spjatý pak s tím Silvestrem, takže vlastně se to jako povedlo, tak potom to bylo to větší, jako samozřejmě adrenalin, no. Tak to jsou, to bylo jako, tam byly jako brutální situace, protože prostě jednak zorganizovat, skoordinovat a zároveň sehrát takové množství různých lidí tak, aby to neznělo jako prostě sokolovně s dělanou mlhou. Jako to bylo fakt vždycky hrozně napínavý. No tak avšak se zúčastnil, ne? Ve dvou letech. Jo, to jsem taky zažil, to jsem měl tu čest si zahrát v jam bandu. To byl asi poslední jam band, co byl? To bylo. To bylo... 2012. To bylo 2012, já si srandu. Mm-hmm. A jasně, muselo být, ano, máš pravdu. Jo, ano, to bylo úžasný. To bylo úžasný, no. Ještě
ještě teďka vzpomínám na svoji první zkoušku s Pavlem Helanem. Když jsem se nějak dostal do kapely známého brněnského nebo moravsko-kněnického písničkáře Pavla Helana, a tak jsem byl zvyklý, protože jsme tady s Ivanem hráli prostě rock and roll, blues, byl to nářez. A tak jsem se nějak dostal k Pavlovi, tak první co bylo, takže jsem teda vlezl k němu do auta a tehdy jsem měl takový hrozně hnusný dredy, ale byli fakt hnusný. Ty jsi měl dredy? Jo. Ježiši Kriste. Drudy. Teda jak říkala jedna babička toho člověka, co mě pletl, tak drdy jsem měl. A vlezl jsem do toho auta a ten drd se mě takhle jako zachytl tam za nějaký ucho a první co ode mě Pavel vůbec slyšel, kdy bylo kurva. Protože se mě to tam jako pěkně zaseklo. A vzal pořádný drdy. Tak to bylo první a druhý bylo, když jsme dojeli teda, jakože zkušebna byl obývák jedné slečny, co tam hrála na čelo. No a teďka všichni tak jako decentně. Já jsem ani nevím, do čeho jsem se zapojil. Teda, do lampičky. Asi tak nějak. Omylem. A, 50. Takže to bylo takový trošku hrozný pro mě kulturní šok, prostě z toho, že člověk hraje na zkušebně s nejhlasitějším, to ještě dál nebylo s nejhlasitějším bubeníkem, ale rozhodně nejhlasitějším kytaristou v Brně. Ne. A kdo byl nejhlasitější kytarista v Brně? Ivan hrál. Nikdo. Takže takhle, on mě zase zeslabil. Ty nebázní. A tak jsem přišel na zkoušku folkové kapely, tak to bylo takový... No a počkej, zapojil se do lampičky a co bylo? Hrálo se hrozně potichu. Bez jakéhokoliv, zpívalo se jenom tak jako... Bez mikrofonu, jenom z huby. Takže to bylo fakt zajímavé, no, v tomhle směru. Ty, já bych chtěl vidět nějakou fotku, jak máš drudy a hraješ tady takovou muziku. Fotky jsou. Ondra je dá na Facebook hnedka po těch ze svatby. Tak na svatbě čekáme už kolik? 5 roků skoro? No, takže... Tak na tohle budem čekat ještě dvakrát tolik. Jo, no počkej, ale to je důležitý říct, že vlastně tady na tomhle angažmá se seznámil se svou budoucí manželkou. No to je pravda, no. No? To je pravda. Tak vidíš. Zapojil do lampičky a bylo to. No tak... ještě něco zajímavého. Nějaký první... Já si třeba nepamatuju první koncert s Úderkou a předpokládám, že to je proto, že jsem se podle mě to bylo určitě na pekárně a myslím, že jsem se tam tak ožral, že si to prostě nepamatuju. Protože do té doby, než jsem začal hrát v kulturním dědice, tak jsem si myslel, že jsme pili třeba. Ale to jsem nevěděl, co to je pít. To jsem zjistil až s kulturní Úderkou a pak jsem narazil na další zlomový bod, kdy jsem zjistil, že s kulturní Úderkou jsem nepil a to bylo, když jsem začal pracovat v Alterně. A to je všechno. Ne, vlastně ještě jednou jsem měl první vystoupení, jsem měl v muzikálu, jsem hrál. Na Zušce jsme dělali se Zuškou Veveří, já jsem teda chodil na kvapilku, ale na Veveří nějak neměli dostatek bubeníků, nebo neměli tam bubeníky, který chtěli hrát muzikál, což já jsem hrozně chtěl. A tam jsme trénovali na to fakt jako třeba 2 měsíce, možná i díl, jsme každý týden snad zkoušeli na té Zušce velký orchestr, víš, jakože... Nebo různě jsme měli i ty sekce rozdělený, že třeba cvičila jenom rytmika, ale pak se udělali velké zkoušky a jelo se to se smyčcem a s kontrabasem a úplně ze vším a s dirigentem a to, víš. A strašně mě to bavilo a pak jsme měli vlastně premiéru v Mahenově divadle. Mm-hmm. To bylo vynikající. Pozval jsem tam svého učitele tenkrát, k kterému jsem chodil na bubny, pana profesora Pomklu. Byl výborný klarinetista. On totiž nějak prodělal nějaký zánět průdušek a pak mu řekli, že už nemůže hrát na klarinet, tak začal hrát na bubny, no. Aha. Jako fakt? Jo. Ty brďo. No, ale byl skvělej, on mě sice nikdy neukázal, jako jak se hraje, ale naučil mě hrát na bubny. Já naučil spoustu lidí, třeba Pavla Břízu a podobně hrát na bubny. Má za sebou jako strašně moc dobrých výsledků. A jeho vnouček teďka taky hraje na bicí ve zkušebnách, právě Michal mě říkal, že ho tam potkal. No ale takže jsem pozval pana profesora Pomklu a babičku a maminku a tetu a všechny a strašně jsem se na to těšil a bylo to super, no. Byli jsme v tom
orchestřišti. A mám k tomu takovou jednu vtipnou historku vlastně, ano, protože bylo to strašně zajímavé v tom, že jsi musel furt sledovat toho dirigenta, že no to já jsem nebyl zvyklý, já jsem prostě hrál, že hraju funky, ne, nepotřebuji se dívat na dirigenta, že jsem hrál tenkrát ve Vaclavu, že jo. Na to já jsem chodil. Na to schodil. Shodou okolností Vaclav měl první koncert s kapelou Anystrip a to byl můj první první koncert s kapelou Vaclav byl koncert s kapelou Anystrip. Na Meloce. Mm-hmm. Ale bych se vrátil k tomu Mahenovu divadlu. Protože já už začínám dostat digrese jak Ivan, když vykládá. Já jsem si tenkrát půjčil od učitele ze Zušky na Veveří takový ty bambule, takový ty jako paličky pelestěný. Mm-hmm. A nevím, jestli jsem to už neříkal, a to nevadí, je to sranda. Já jsem vždycky rozněl to. A tam byla jedna taková pasáž, úplně myslím snad poslední písnice, kdy to jako gradovalo a já jsem měl vířit jako tady těma bambulama. Načinel, ale to nebyly jako ty pelestěný paličky klasický, který když máš, tak oni si ti neurvou, ale on mě měl vyrobený. Já nevím, jak tam ty bambule přidělal, ale bylo to tam snad bavlnou nějak, já nevím. Ale zkrátka dobře si pamatuju, že jsem tak upřeně hleděl na toho dirigenta teďka, že on to tak jako zvedá, že to, a já jsem takhle jako mastil do toho činelu těma bambulema. A v jeden moment najednou mě tam něco jako, něco bylo špatně, ta bambule mě vystřelila přímo do oka. Protože se urvala a vystřelila mě do hlavy a zahučila do asi 50 metrů do propadliště, prostě do toho posuvného orchestřiště, který mohlo jezdit. Tak tu bambulu už pan učitel ze Zušky na Veveří nikdy neviděl, protože spadla. Tak to byl můj první, to bylo moje první vystoupení s muzikálem. To bylo super. No tak to byla pecka. No, pecka nakonec. Měli bychom zmínit nějaký typ muzikantský. Já bych to asi navázal právě tady na ten fenomén těch prvních koncertů. Slyšíte nás stále ještě? Nahráváme? Ano. Výborně. Tady koukám na monitor. A ano, vidíme se, výborně. Takže muzikantský typy triky, které souvisí s prvním koncertem, moje rady budou trošku takový protichůdný, ale strašně spolu souvisí, protože jedna souvisí s tím, co už jsme zmiňovali dřív, když je nějaká takováto akce jako takhle vyhrocená jako první představení něčeho nebo první koncert, tak je prostě důležitý být maximálně připravený a to v tom smyslu, že jako tak nějak víceméně na všechno, protože všechno se může pokazit. Mm-hmm. Takže opravdu mít jako co nejvíc, samozřejmě, naskoušený ty věci, být co nejvíc připravený, mít třeba v záloze a nejít druhou kytaru, nebo nějaký ten buben třeba, nebo blánu. Blána stačí, bohatě. A jako to je jedna věc, jako, protože navíc. S tou trémou je to všechno jinak, jo? I když jste si třeba jste přesvědčení o tom, že jako to dáte nebo tak, tak jako skutečně to je úplně jiná situace, tak to je jedna věc, být připravený. Ale na druhou stranu je důležitý, protože je to skutečně jako první jako koncert nebo první jako pokus něčeho, tak je důležitý očekávat nějaký reálný cíl, protože většina zklamání jako pramení z toho, že člověk očekává hrozně moc a pak je akorát zklamaný, že se to všechno nesplní. To znamená, u toho prvního koncertu je dobrý mít nějaké očekávání, které jsou spjatý s tím, že člověk nabere nějakou zkušenost a udělá prostě krok nějakým směrem. Nemůže očekávat, že bude všechno perfektní, protože to je prostě dlouhodobý proces. A takže to může i následně třeba ubrat i na té trémě, když si dá člověk nějaký cíl, jako že to bude první koncert, ale nemůžu hned prostě strhat jako nějaký svůj muzikantský rekord, byť třeba to může být i zkušený hráč, to nemusí být jako začátečník na prvním koncertě v životě, ale prostě s nějakým novým projektem je potřeba počítat, stanovit si reální věci, které se skutečně můžou na tom koncertě povést. Nabrat zkušenost, otestovat to a pak se posouvat dál. A být samozřejmě připravený. To znamená, abyste se nevystresovali zbytečně v momentě, který v podstatě má být jako ve své podstatě zábava, nebo máte si to užít, aby to vůbec bavilo i ty lidi, pro který to hrajete. Je to v podstatě takovej, jako, to jsou taky rady, jako úplně všeobecný, ale myslím si, že
je dobrý to připomenout, protože v tom jako v těch divokých přípravách občas člověk jako zapomene na to, že by měl vlastně nějak to brát realisticky, no. Souhlasím. Jo. Tak jo. Tak čau, uslyšíme se zase, doufám, že za necelý měsíc, ještě předtím, než zahrajeme před Donem Eirim 11.3. Budeme se na vás těšit 23. února na Staré pekárně s kapelou Kulturní útěrka. Tak jo. Čau. Ahoj. Ahoj.